Druhý single z desky je You Take Me There, velká, krásná popová píseň, který jsme se snažili dát takovej syrovej zvuk, aby vyniklo to, jak se Debbie za ty 3 roky svojí kariéry krásně vyspívala. You Take Me There. Taková dramatická. Ano, ano, teď se na ní, připravuje se na ní videoklip, který bude taky hrozně pěkný. U nás taky takový trošku jiný videoklip v tom směru, že jsem byla vždycky ta dívenka a teď možná v tomhletom klipu to trošku jako víc ty ženskosti to prorazí.